Zdravím všech, když jen jsou dalšího face to face společně s Filipesem, Tomasinem, Skyem a spoustu dalšíma lidma, kteří se připojili, jouli. Naruto! Já jsem král. A co to kurva je? A co to kurva je? A Tomasino kazí partu, takže všichni do něj, nemá kýho. To jsme taky, vole, tak držu bůh. Ty vole, mě vybrali hned do začátku. Do prděle! Adame, taky, přestřelil. Ty vole. Do prděle! Taky jsem to tefil na tu značku. Ují. Já jsem trefil, ale to... Naruto! Uáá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 
Tady jsou díry, to mi nikdo neřek. Hlavně, že mám mě, ne, oh yeah. Ty vole, já tady přeskočím. Jdi dolů. Yes, mám to. Dobrý. Ty vole, tady jsou díry, to mi nikdo neřek. Brzdím. Ale ne. Dobrý. Jedu. A hop. Já ten král bombrů. Yes. Ne, hopu. Zblahem, Tome. Zblahem, Tome. To bylo hodně, těsné. Kakebun Shinojutsu. Kámo, Amerika. Let's go, Amerika. Jste nějaký doč toto stopro. Amerika. Ty vole, jsem to přesně nevypočítal. Amerika, fuck yeah. Amerika, fuck yeah. Ty vole, jo, to proletěl pode mnou. Ahoj, Tome. Ahoj, Sky. Ne. No ne, je? Nech mi bejt, hajzle! To byl pařmen, to já ne. To jsem byl já. jsem čtvrtej. Jakej pařmen, to jsem byl já, ty já, hajzle. Ne, to byl pařmen. Ono to vyhrálo. Ano, ale ty jsi do mě taky. A to bylo předtím. Tak už jsem třetí, no. Hurá, jsem třetí. Tell me why ain't nothing gonna do. No, takhle nedám, to jako... Já jsem to posral přímo Naruto! Na konci. Naruto! Oh, yes! Dovolím si konstatovat, že jsem to p***al přesně na konci. Ale to Masino, jedem na spodní lodi. Jedem. Kámo, ale já to tak nenávidím, tam doslova tak mají... Tam, taková ta malá plošina na Filipe to leftnul. Filipe? Ne, pařmene, ty šmej, jebej. Filipe? Až si internet udělal pápa. Ne! Ty jsi kokot, do prdele! Ty taky, protože jsi mě následoval. OK, velký auto, partu. Velký auto, to bude dobré. Velké auto udělá bomb. Tomasino, neříkej hop, dokud neskočíš. Já jsem držel partu. Já ti dám, že držel partu, vole. Pojď to dáme. Prosím. Tak to nedáme. Já jsem to neskočil. Jdu na tebe! Ty vole, hej, pařmeny před náma, sejně to někdo, ne? Za to auto má tak malej rozjezd, ty vaty nám říkáš, že jako ty p***o. Aha, tak nic. Čau. Nastane. Dobrá, musím počkat, vole. Skripa. Hop. Yes. Čau, Sky. Ne, to je Adam. Tak zbojem, Adame. Já se spadl taky. Jsem to je debil. Sasuke. Suka. Hej, Sky. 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 No. Sky to taky líbne. Ne, jaká je správná výslovnost Sasuke? Jeď. No tak ne. Sasuke. Sasuke se píše. Kamo, já se to se nevypoč. Hej, já tady to nenávidím, to auto je tak strašně pomalý. Ne, tohle. Co je tohle, ale ty mi že potom řekni, co mám já. Taky strašný. Jak on to vydrží, ale prostě... Musíš počítat, jinak seš prostě... Ano, tady musíš počítat. Matematika. Ahoj. Tak já počkám. Prosím, já už nechci znovu přestřelit. Dobrý. Tak pojď a boost a hop, yes, mám to. Nice. Neříkej hop, dokud neuděláš svarta jump. Tak pojď. A to aspoň jede, ty vole. Yes. A všimíš, že tady to auto jede, to co má teďka vy. To mě macha, ty uhni, ty jsi blbeček, vole, nemůžu, no, sakra, mám větší auto. Tak se pokaj dolů, ne ty kriple. Už jsem dohnal pařmena, yes. Mně tady asi spadnu. Blahem pařmene. Hovno, já jsem třetí. Papa, jsem první, let's go. Pogchamp. Pogchamp, první místo.
Hele, hovno, tady je, nevím, co je tady to za auto? Oh, yes! To je za auto, sakra. A to hopnulu, Tokyo Drift. Hopnulu, let's go. Ano, Tokyo Drift. Nice. Jsem první, to jumpnu, Joši. To jumpnu. Jsem první. Jump jsem to jak nic. A limuzína. Kámo, já mám armored limuzínu. Tak to bude pain. To bude strašně pain. To vůbec taky nejede. My s tebe nablití. Jsi prostej, vole. Je. Ne, že debílku. Pust mě. Pust mě, nechci přece pustit pařmena, vole. Ale ty hajzla, ne. Nech mýho kamaráda mají tu, ty vole. Nechci před sebou pařmena, to je jediný. Uni pařmene! Snažím je, sakra. Jeď. Ale to skočím. Neskočím! To nešlo když to zastavit. Jak ho nabral. To nešlo zastavit. Ne, jsem druhej, cože? Sky. Ani nevím jak. Sky? Jak ses tam dostal? Sky je Sasuke. Jezdím. Já jsem moc dobrý. Hard Rider, reported. No tak nesnáším počítání. A už mám spočítaný, že to neskočí. 3, 2, 1, let's go. Už mám spočítaný, že to neskočí. Hezky, dobře ty. Aha. A jste znamen taky spočítaný, že jsem první. Sky je Hard Rider. Já se doslova ani nesnažím. Sky je Sasuke. Sasuke. Já jsem Naruto, ne Sasuke. Ale já jsem se, hej, neděj si z toho prdel, já jsem se ty hand signály učil. Uni! Z toho si prdel, já jsem se ty hand signály fakt naučil. Já taky umím. Oh. A to jsem to ani neviděl. Konjutsu se nepočítá. Pedododávka, let's go. Konjutsu se nepočítá, kámo. Že to se nepočítá? Konjutsu se nepočítá. Ne co? Hovo, nech mě. Podjeď. Same Sky. Hej, Joši, takhle to auto s tím, to je přesně na míru vyměřený. On mě někdo přeskočil? Adam, utf. A to prdela, to už neskočím. Neskočí? To je dobře. Hej, co to je? Sakra, bo to vůbec nejede to auto. Jeď, more debilku, no, ještě jeď. Adam ospěl před, že ne. Hej, to si děláte se mě srandu, ne? Sky! Ne. Jak se z prvního do místa dostat na poslední? Prostě dobrý. Vám to nejede. Dobrý. Přežil jsem to. Já taky. A jdu po pařmenovi. Ne, to je čurák. Tak ten neprojede ho. Ej, prosím, potřebuješ autem. Mít ty vole s tady tím autem pořád jet. Jo. Shun out post. Ty mu za? Tak tohle nedám. Jakoby jo. Pít. No to si děláš srandu? Kámo, ten druhý skok, to co je za blbost? Ten druhý skok. Hezky pěkně. Tak je to ale to už zase. Ano. Ono se to přežil. To. Ano. A to bude pípat. Ano. Hej, že by? Hej, pařme mi pravdu. Jo, mám to. Let's go. Poděkuj, hajzla, aspoň. Děkuju. Prosím, skoč to. Pojď. Yes. Já bouchnu. Yes, mám to. Ahoj. Konečně tahle ta pedododávka dole. Nice. Co máš proti pedododávce? On tady čeká, ale debil. No, protože to vůbec nejede. Se nečeká, Pařmene, nečeká se. On tam prostě čekal. Zase budeme mě všichni nadávat na pařmena. Uši, já mám skvělý. Jaký je to Brněnou kurmu ve. Jo. Počkej, mám ho schodit? Jo. Jdu ho schodit. Let's go. Já se respavnu. Let's go. Jedu. To stihnu. To je ale Sasuke. To nestihnu. Tak hele jo. Vy zmrdí, jste tady dva se mnou, a dva mají dodávku. Co s nimi? Sejmout. Tak nic, zkusil jsem to, tak proč, sorry, ale jako. Chceš sejmout mě za každou cenu, jsem ti neudělal vůbec nic. Čekal jsem na vhodnou Sasuke! Yes. A jo, to jako to se vědom, tohle, fakt tohle, jako to tohle, Sasuke, tohle auto by mělo vyjet všechno, hej. To, co máme Sky teďka. Však to je obrněný Insurgent. Akorát to není lepší Insurgent. Takový lepší Insurgent prostě, drž hubu. Není to Insurgent! Je to obrněný, drž hubu. Je to
to obrněný, tak je to okamžitě. Oši, tak jako musím dopředu říct, jsme si jakože skvěle zahráli. Proč? No, no počkej si, vole. Myslím, že jsme si fakt hodně dobře zahráli. Tak čau. My jsme si fakt dobře zahráli a hlavně pařmen... hlavně pařmen si dobře zahrál. Já už jedu taky Sky, jedu ti hnedka naproti. Já to díky tady tomu skočil. Svart, já to dělám. Já se připadl zmrd. Hele, nenadávej mi, jo? Sam... Hele, jak si kdo uvaří, tak si to sní. Ahoj Tomasino. Jo. Ahoj Tome. Zbojem Tome. Chudák Tom. Já musel. Kámo, schoď pařmena a uvidíš děcko rageovat, doslova baby rage. Já se musím to jít dozadu, abych to trefil. Mám šikulika, kámo, s tím to není možný přestřelit. Hop! A když ti naproti jede houba, tak jsem... Čau Tome znovu! Ahoj, jedeme znovu! Ještě pařmena. Ne, pařmena ne! O, oh, dobrý! Udržel jsem to, nice. Čau, jedeme. Ahoj Tome! Ale kurva mak. To nemůžu, já za to nemůžu. Ej, nebudu nedávat, vole. Já jsem trošku nevypočítal skok. Aha, dobrý. Nebo doskok. Houbo, ty si proti ním fakt kopeš, ro, protože já jsem je schodil omylem. No a se ho kopu taky. Já jsem je taky schodil omylem. No to fakt dal, to je haluzák. Jo, já vím, já jsem dobrý. Jseš koko. Uhni mi! Jo, mám ten to dobrý. Pocit, když ti, ten krásný pocit, když někdo stojí v cestě a ty si můžeš v klidu projet. Jo. To je tak nádherný pocit. Který už nikdy v životě asi nenajdeme. To víš, že jo. Kundo. Yes, mám to. Umím počítat, jaký abych tě neschodil. Jaký laker. Já tě neschodil kvůli tomu, abych mohl příště projet. Já jsem tak strašný laker, ty vole. No, já jsem tě jenom nechal žít, to jsem tě mohl rozhodnout. Já si podívat, co se kopu hrab, já nepustím. Já je nepustím dál prostě. Tak se já píš, že oni nepustí tebe. Bohem, Adame. Hopla. Tak já jsem spadnu. Kamáta, ani nemůžu skočit, nevím, vole, v toho ten problém. On je ten problém, že tady s tím insurgentem spadnu. Obodí do, aha. Do piče, do kudy, jebana. Počkej, to hrajeme, počkat, my hrajeme šibenici, to mi nikdo neřek. Počkej, oni to furt nikdo nemůže skočit, jo. Já to nemůžu skočit, vole, furt. Já jsem první, jo, jsem první. Nice. Kdo se tě ptal na tvůj názor? S kým si myslíš, že paseš krávy? Ale já mám nápad, Sky. S nějakým anarchickým bohémem, rudým bolševickým rokem. Tomasino, uhni. Sky, já mám nápad, vždycky když spadneš, tak musíš co nejvíc nadávat. Amerika, dobře. Fuck yeah. To beru. Ne, už tohle auto znova nechci. Já už nechci znovu Ameriku. To je náhodou úžasný auto, já nevím, co děláš. Jo, ono, no, do teďka ti bude úžasný, až proti tvoje pojedou ty vole kamiony. Ne, já jsem to dal. A tam kamiony! Kámo, oni jsou daleko. A jdem kajumi. Já už mám rampu, vole, budu mít rampu. No vidíš to, a já jsem to projel už. Kámo, ne, neschazuj mě. Ale máš to. Je to sice kokot, ale... Ale máš to. Nemám ho rád. Je to ale č***. Ale máš to. No ale jste nějaký t***a. Jste jak to budeš pípat? A ne. Jo, dobrý, tak jo. Pípo, hej. Hobo, co máš teďka za auto? Já teďka mám takový to velký, co... Jo, jsou ve... Ahoj, Adame. S bohem, Adame. Se teďka užívám krásně, ty jo. Sky, spadl jsi někde? Hej, už mi je nechter. Tak proč se... Nechter. O ne. A tak hele... Teďka jsem vůbec nespadnu. Teďka tak já mám teďka úplně to samý auto jako Adam, hele jo. Pedo dodávka je zpátky, Oši. Ty vole! Ty krávo! Čau, Oši. Jak bylo? Doufám, že bylo krásně. Naruto! Oši, doufám, že bylo krásně. Naruto, pro mě totiž možná ne. Kurde, to tyve, teďka bude počítání zpátky, tyve. Počítání hrozný. Je.
Cože, jak jsi zase druhej? A dobrý, někoho jsem zablokoval. Adama, já ho schodím. Proto co děláš? Co děláš, ty vole? Vím já. Jeď, sakra! Tome! Ty vole, tak seš hovado. Jak Sky dobře říkal, kopej si pod sebou hrob. Ty vole, a pak to samý, ty vole. Hoba si vykopal takový hrob, že mám minimálně 3 metry v podzemí. Ty vole, pasben je prostě kokot! Hobo, to podzemí máš normálně i s tím, se suterénem. Bože. Kamo, upřímně? Tomasino, prosím. Kde za tebou? Prosím. Parchman a spolu. Adam! Kudá? No, padá! Kamo, ten vertika hodně steklej. Mrtko! Ne, to nejdám, ty vole, zase, ty kokos. Mrtko! Ty ve to počítání zase, bože. Bože. Tak já jsem tolik nenabral toho Parchmana. Ajaj. A tak to jsem měl spočítaný. Mrtko! Já se musím trošku přibrzdit, nevím, bych to přeletěl. Ty vole! Zasraný na ty ve počítání. Však co máš proti matice, tě neučíš? Ale Adam je fauzu, nemám ne? Rád matematiku. Nemám rád matematiku. Ale já tě taky nemám rád, vole, kde je problém. A taky to neříkám. Hej, Sky, ne. Sky. Závod. To asi jo, vole. Jan Kotrmelec, koukej na mě. Ale tak děláš si prdel, kdo tam byl? To jsem viděl. Kdo jako to byl? Je, jako jediný z vás jsem udělal kotrmelec. Kámo, a on schválně skočí ještě dolů. No tak, to ne, to je pasben, 100%. To je pasben. Jo, to byl pasben. Tak, to je prostě toto. Yes. On mě zrovna mine. To se nezdám. Jedna. On počítá hoši. Ty vole. Dva. Kámo, já toho pasbena už nepozvu asi, ty vole. On spavně nespavne, ty vole, aby měl pořád, vole, tu píčovu. Sky. Klid. My máme přece mírovou dohodu, kámo. Podepsanou na kuse hovně. Ne, já jsem Naruto a ty jsi Sasuke. Ano, a my pak spolu bojujeme, že jo, takže je to ne, fajn. Nebojujeme, drž hubu, já jsem to ještě neviděl. Ho, yes, mám to, mám první. Tak toto nedám už, ale... OJ, DAM! Okej, já musím jet, nebo mě srazí Parchman. Yes, mám to. O můj bože, mám tu nice. Ježiš, yes. Já jsem tak šťastný, jak blecha, ty ani neví. Parchman, jeď do pičák. Hobo, vlastně tady to ještě nemám, teď má rampu. Mám hej, Hobo, teďka možná budeš trošku užitečný. Jak to? Parchman. Jo, hej. O můj bože, to jsou slova toto. Pojď leď. Čau. Krásný slova na pípání. Já nemůžu, abych to nedal. Já můžu, ale bych to pak... Hlavně já musím počítat, to mě to celý. Jo no, musím to se pak stane, že já to přepočítám trošku. Tak si kokot. Tyba, ale buď v klidu. Proletěl jsi. Už já se mám spadnout na Parchmana teďka. Yes. Čau Parchmane. Bohem Parchmane. A Adam. A Tome. Ne. Šmejdi. Kokos. Bacha. A jenom dvě rampy proti sobě. No a je no, to piču, vole. Spadnu? No ano. Jsi spadnul? Je brná pičo. Ježišmarja. Je Parchman, co jí dělá, ty vole? Máš šikuliko. Kurá. Já se si tě nevším! Nesmíš se smát, nebo se ti to třikrát vrátí. Hopla, Tome, jsem za tebou. Ne. Jedu za tebou. Mrtku. Za tebou. Tome? Zabiju. Vykastruju tě, ty m***.
Ne, to je hajzl ten Sky. Ty jsi pak letěl dolů? Jo, já jsem letěl až dolů, ano. A já že kdo a Silvestr. Možná jsem Silvestr, ale ne ten on, ale ne ten on. Ježi, Adame. Ale chtěl jsem zkusit Beyblade'a. Aj, Sky. Ne! You wanna, if do you know, prdele! Give me Tokyo. Tak co je, vadr, dělám Tokyo Drift. Já to nevyjedu, já musím se počkat, co more. Jo, jo, jen čekaj, já už jedu. Hobo, tell me why ain't nothing gonna... Jsem tě škodil? Jo, kámo, to je fakt takový skurvý. Jsi na mě letěl, já se to nemohl. Jebe, dík si zatočil. Ne, nezatočil. Uaj, další. Jsi šibnout ptákem po ksichtě, vole? Já si kopu hrob. Hrobešek. Ty vole, ještě že jsem to nestih. Ahoj Adame, s Bohem Adame. I just want to say hi. A rampa. Když jsem viděl kámo... Who gonna toho, jump? Když jsem viděl toho Adama, tak jsem takový, že that's what he said. Tak to asi nervy. Nervy na houbu. Proč se vám směju, když jsem teďka mám spadnul? Nervy na houbu. Nervy na houby. Tell me why ain't nothing gonna... yeah. Ani to neumí zaspívat celý tyhle blbec. Já jsem vyboural sebe a pařmena. Kámoš, jenom čekám ten sprostej komentář. Kdo skor... něco... A sám se vyštípal, říká tomu Lino. Vážně jsme se tady všichni vyštípali ve stejný moment. Ano. Tome. Tome. Chtěl jsem dělat porno, protože teda nemocníky, teda. Hej, Tomasino, nikdo nic. Cloud. Porno pro děti, teda nemocný děti, teda. Oj, yes. Kristen, permaka. Já jsem to znova neskočil, kámo. Houbo, já tě proklínám. S***a dětská kartina. Ale kámo, de facto dáváme čas FP, sebe se připojil, že jo? No jasně, ale no počkej, ten se zase nepřipojí, hele. Už se taky nepřipojí zpátky. A mimochodem, dáváš mi krásný čas, abych tě dohnal, to Sky taky. Ani ne. Jenom ale otázka, jo. Proč má Adam kamion? Už mám Žigula! Protože to je Adam kamiony. A dobrý, on mě neschodil. Mám chápeš? To, já toho Adama možná budu mít rád poprvé v životě. Poprvé mi byl užitečný. Tak seš pařmané. Yes. Ahoj Sky. Pařmané Pařmene, ty gay, nemáš žádný penis, jdi se zabít, nemáš právo na život, udu se vlastníma chcánkama. Ne, ty hajzle, no to si děláš prděl, ty ču... Říkal jsi, že mě doháníš, musel jsem to tě... To si děláš kozy? Tak seš debil, Pařmene. Oba dva dola. To snad ty myslíš vážně. Ale jo, myslím. Ale skvěle. Takhle na konci. If you know what is pain, vole. Tak teďka už víš, co pain znamená. Čau. Tome. Ta lager, kámo. Ne, to je kámo. Já jedu furt. Piči. Já nezastavuju. Potřebuji si, vole, doplnit vitamin C, ty kokot. Co má teďka Sky? Něco, s čím tě rozmeral na sračky, doufám. A doháje. Tyhle to matný, no. Tak teďka bysme letěli oba. Čau. Pro koho by to byl větší pain? No, ahoj, teďka Tome. To pro hobu bude pain, já ho nenechám projet. Nech, opaď mu to, i za mě, vole. Tak zbohem. Stalo, děcko. Čuráka spodil, prostě. Cože? Hopla! Čau Sky!
Hajzlo, jak jenom trošku zatončil. Taky tě zdravím, dobrý den. Já musím počkat, vám musím časovat. Ty? Pařmene, tebe si pamatuju, vole. Ne, karma mě dostala. Taky letí. Tome. To je kokot. Ještě tomu sám, řekni mi, že sám. Kokot? Jo. Kokot? Tam asi budeme muset počítat pořádně. Kokot? Jo, víš co, musíš to dát co nejmenším časovým rozmezím. Protože pak on to bude muset vole pípat všechno zvlášť. No zdar vy kreténi, který kurva vyvadíte do píčky. Pojďte do mě. Cimil. Tak čau. Ten Pažmen. Mě Pažmen zabil? What the fuck? Jak? To jsem se proti němu rozhodl. How dare you? Zabil. Pažmene, ty jsi mě zabil. Jak se opovažuješ, hobodí do. Takže hoši, musíme tady udělat nějaký pořádek. Sej mi hobu, kámo. No první jsem od těho já, že jo? Hopla. Dal jsem to. Nemám ho loading. A dám to znova. Yesa! Neuděláš nic. Vole, Adame. Tak čau, Adame. Blbečku. Ahoj, Adame. S Bohem, Adame. Ahoj, Adame. S Bohem, Adame. A nikdo neprojede. Já projedu. Já ještě projedu. Ho-ho. Ne, ho-ho. Kurde, to je hajzl. Jo, chceš? Chceš bitky? Chceš bitky? Pojď, ale jdeme sejmout. Hajzle. Au. Uhni mi, hajzle. I vy debílci. Ale další koko dojel. Ale počkej, ale on už jde do cíle, to jako ne, to jako smíme jako projet, ne? Blbče, já jo, počkej, ten on cíl. Už to má tam ten cíl, tak to je parchant. Reported. What the fuck, jde ten cíl? On není nahoře? Kam jde ten cíl? Tram. Já taky. Ty píče! Mám to, čau. Já jdu za váma. Ne, co to bylo, jaká textura? Tomasino, jdem dělat Beyblady. You spin my head. Spohem, Adame. Round. Počkej, vlastně Beyblady jsou také anime. Mhm. Ano. Pustí. A viděl jsi je? Jo. Ty nový nebo ty starý? Starý. I ty nový? Ne, asi ty nový ne. Ty nový se mi vůbec třeba nelíbilo. Ahoj, Pařmene. S Bohem, Pařmene. Hopla. Kdo to byl? Tam někdo projel. Joink. My pod zadkem. Ale myslím si, že to nemá cenu jakoby nějak natahovat. Ahoj, Pařmene. Už tě nechám asi, Pařmene. Dneska už to dojel, okej. Okay. Škoda, že ten Filipe slípnul, no. On mi spadl internet. Nebo mu někdo vyhodil pojistky, ahoj Tome. Co pak, srazily se dvě rampy a jedna nestíhá? Spíš byly krásně skoordinovaný. Jo tak. Nice. A tak asi já jdu taky do cíle už. Ne. Ne? Proč ne? Proto jsem ti to řekl. Počkej na mě, já si to chci dojet ještě. A teď to se nemůžeš dojet, jakoby. Ne. Vyzvězí to Zentorno jenom zatím. To je k***. Pardon, a drží. Já bych jenom rád připomenul to, že Pardon má malinkatej mozeček. Ano. Který to není to dopadu. Jenom konstatuju, tak to je. Čo? Tak jsem na dojel. Bože, nešikanujeme z toho Zentorno. Já se tam nemůžu, že on tady to jezdí. Ale jedeme, hopla. Ty, oh, no, ty no, kolko, dobře já.
Tak to aby mě bolalo. Facem! A ten hoba, který na to ode mě zvyklý. Mucheche. A Pařman je fakt hloupý kluk, kdyby byl chytrý kámo, tak hobu nechá den. Ty vole, mě to zalo ten, tak nic. Ty kde je ten finish teda? What? Nahoře. Nahoře je ten finish. Viděl jsi to? Viděl. To je vody dole, aha už to vidím. To prdele. Já jsem to viděl. A? Let's go, ať už to neprotahuje. Ne, počkej, pokud jsme se nahoře jenom. Tak to je kokot. Vůbec nic tam není. Ne, jenom tam zkus jenom věc. Bože. Je plošina nějaká. Yes. Hop. A jsem tam, easy. Yeah, I know it's hard to remember. Kalo, ten pařmě je fakt hloupej, ty vole. Yeah. Even harder to remember. Jseš ve vodě. To prdele! I'm wasting my night. You turn on the light. Now I'm paralyzed. You suck in the time. And we got in love. Držubu! Tak čau. Překazal se vibe. Mě tam dotáhal. No nic. No nic, já si myslím, že už by to stačilo. Ne, nestačilo, chtěl to musím dojet. Takže pokud se video líbilo, budu dát, že mějte like a nejspíš se zase uvidíme zase u dalšího videa. Mějte si krásně hovičky s vámi a zatím čus. Naruto! Sasuke! Jo! Kokotí. Pak men letí! Tadá!